Merit se převrátila na svou rohož a hleděla něžně na mne a usmívala se mému hloupému výrazu. Musíš pochopit, můj pane. Že by děcka byly vzhůru? Pane doktore, já se moc omlouvám, ale jsou tady... Čest. Pozri, lidé tě mají rádi. Vidíš jim příkladem. Zkus se trochu připravit na to, že se může stát, že nás k tomu moři nepustí. Aha. A proč? V kolonce organizován náš pořád bezpartijní. Co řešíte? Přijeli tam ty těch, co nás ho kytrýzní, co myslíš, že bude? Nevím. Vždycky se nějak zařídíme a nějak to uděláme. Přežili jsme válku, přežijeme i tohle. Kdybych se ztratila podláčí kamení. Kdybych se ztratil poušti... Můžeš od něj odejít. My bychom to pochopili. Ale já bych to nepochopila. Rodila z mrtvých květů. Kdyby se víra má vetkla do amuletu. Já se bojím. Já ti se všem vždycky pomůžu, ale musíš mi říct s čím. To, co ti prošlo předtím, už ti teď neprojde. Já to nepodepíšu. Jsem tvá přimazlená žena. Nemá se říkat přimazlený muž. Když někomu dáš slovo, tak to vlastně uzavřeš tu největší smlouvu. Proto musíš dobře vážit, než někomu něco slíbíš. Ale když už to uděláš, pak se tomu nesmíš pronevěřit. Popřít to. Máme všechno? Myslím, že máme všechno.